Děkuji, tak já přemýšlím, jestli vůbec má smysl tě představovat. Tebe stejně znají všichni lidi. Téměř všichni, co se na nás dívají. A já tě přesto představím. Lidi zlatý, milí, představuji vám. Vítám tady ve studiu u nás v Praze. Antonína Baudiše. Já mu říkám, můžu ti říkat Toník? Tanda? Můžeš mi říkat, co chceš. Všichni tě znají pod slovem astrolog. A já tě mám uloženýho v hlavě pod slovem dobrý, nebo pod dvěma slovy dobrý, velmi dobrý astrolog. Intuitivní astrolog. No, začala si pěkně. Já půjdu klidně pod... Dělá ti to dobře? Můžu když ještě pokračovat. Se ptali Svěráka, starého Svěráka v nějakém rozhovoru. Pane Svěrák, o vás je známo, že máte rád lidi. Co nážil? Já, že mám rád lidi. O tom nic nevěděl. Poslyš. Chtěl jsi se nežít, jako že jsi dobrý astrolog, jo? Já jsem dobrý astrolog. Tak je to dobrý. Mě ta astrologie dovolila si najít jakoby svoji pozici ve společnosti a vytvořit si identitu, jakoby, jo? V podstatě se za něco schovat, nebo myslím, že jsem ji teď dlouho úspěšně používal jako takovej štít, za kterým jsem byl schovaný. Až na to, že teď vidím, v čem mě tenhle ten štít jakoby i limituje a začínám i vidět, v čem je astrologie limitující. Ona dokáže být nesmírně užitečná, ale se vším jakoby odsud podsud, jak se říká. Víš, ona astrologie nepočítá s tím, co je jakoby úplně nový a jiný, protože ona umí vycházet jenom z těch precedentů toho, co tady už někdy bylo. Jo? Ale teď žijeme v době, kdy, nebo možná jsme v takové době žili vždycky, ale až teď si to prostě uvědomujeme, kdy vznikají úplně nové věci, vznikají situace, na které my reagujeme úplně jinak, než podle těch starých jakoby pravidel. A astrologie, jako kdyby v tomhle byla určitým způsobem i bezbraná, protože ona ještě neví, jak to uchopit. Jo? Je to podobná věc jako horoskopy úplně malých dětí. My, když je chceme vykládat podle toho, jak jsme zvyklí vykládat prostě horoskopy naší generace a našich rodičů a všechny ty zkušenosti, ono se to sice dá, ale nechtě tím ty děti jakoby rveme do škatulek, které přitom nejsou jejich a oni se v nich necítí jakoby úplně komfortně. Jo? Takže já si připadám, jako kdybych se nacházel v rovině určitýho úkolu zkusit tu astrologii protáhnout přes takovej jakoby Bospor a Dardanely do toho budoucího fungování, který my už teď vidíme, prostě, že bude jiný. Jo? A buď se to povede, nebo ne. Když to nepovede, nic se nestane. Když to povede, prima. Jako, jo. A tak, no. Já mám pocit, že v dnešní době astrologie bez intuice už nemá šanci na přežití. Tak jak ji známe z dřívejška, tak že to je systém, že to je šablona a do toho zařazuješ konkrétní lidi. Že, tak a... Víš, já to, co říkáš, tak mě to lidé říkají celých těch 15 let, prostě lidé kolem mě. Já na to nikdy nějak moc zvlášť jakoby slyšet nechtěl, jestli to o mě vědělo, že ten rozum v tom a ty pravidla, že je tam mám a že je nechci nějak jakoby opouštět. A ono to dopadne pravděpodobně tím jakoby žádoucím kompromisem, jo? Protože mám kamarádku Aničku Šedivou, jestli se nevdala už teďka, jestli nemá jiný příjmení, ale tam už před 10 lety ukazovala její vlastní způsob výkladu horoskopu, kdy ona se na ten horoskop položí ruku a to je žena s takovým jako dětským úsměvem, bezelostným, víš, kdy takhle najednou začne jako brkat a koukat někam nahoru a vykládat o tom člověku, jo. Tak
Tam já nejsem, ale pochopil jsem, že se to dá prostě i takhle, respektuju to. A to kombinuješ, jakoby něco, co cítíš a něco, co máš daného skrze určitý konstelace. Mě na to upozornila, prosím tě, před, to byl nějaký rok 2001-2002, regresní terapeutka, která mezi tím zemřela, Irena Drábková z Třebíče. Když jsem jí vykládal horoskop v Brně, tak ona mi říkala v průběhu toho výkladu, no hezky po mně šátráš. Říkala, fakt jo, počkej, jak to myslíš? Tam ruce přece utěla, že jo? Jo, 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 a ona mi říkala, no ta tvoje neviditelná ručička, jak si tak jako po mně jezdí a zmapovává, teda co jsem, kdo jsem, tak to je něco, co nejsem schopný vnímat ani teď. Jo? Ale to jakoby vědomí neřídíš. Mezitím už jsem se daleko sáhle nastavil na to, že prostě člověk asi má dostat nějaký informace přeze mě, teda když přišel. A já jsem jenom ten jakoby tlumočník. Jo. Mně už připadá čím dál víc, že ty konzultace nebo výklady jsou o tom, že ten klient si v podstatě povídá sám se sebou přeze mě. No, a dobře, dobře. Já jsem kdysi dávno taky se tak trochu zabývala astrologií. A nadchle mě jedna situace, kdy jsem měla dva velmi podobné horoskopy. Byly to různí lidi, kteří nebydleli na té druhé části planety. A já jsem zjistila, že vlastně, přestože mají nesmírně podobné horoskopy, téměř totožný, tak jsou úplně jiný. A v ten moment jsem pochopila, že to opravdu nebude jenom o těch strukturách, šablonách, mustrech, astrologie, že to bude, že astrologie musí být ještě úplně o něčem jiným. My, co v astrologii rádi prezentujeme tu metodu, protože jsme v ní silní a dokážeme se za ní schovat, tak nám se dějou takovýhle naschvály, jako že žije v rakovníku jistý doktor Ryba, on je pediatr, dětský lékař, a doktor Ryba je zároveň astrolog, a jemu se narodili před, já nevím, 35 lety dvojčata. On stál u toho porodu jako lékař, měl stopky prostě v ruce, děti vyskočili z maminky 20 vteřin po sobě. To je úplně identický horoskop, jo. Pro mě 20 minut jako je furt to samý, jako, jo. Ale pointa je ta, že ty děti jsou každý jiný. Mohlo bys to svést na to, že prostě kluk a holka fungují jako jinak, ale často velmi spíš protichůdný, viď? Opačný. A dokážu si představit přes běžnou psychologii, že bys to dalo klidně vysvětlit i tak, že ty děti se potřebují vzájemně vymezit a vytvořit si každý svou identitu, jo? Ale i kdyby to bylo jinak, že by tam tohle vysvětlení ve skutečnosti nefungovalo, tak mě nutí to prostě takhle jakoby přijmout. No a další jakoby téměř slabina astrologie může být taková, že hele, přijdeš za mnou, já ti budu něco povídat. Jo, je březen 2013, ta spokojená, kde si, co si. Jenomže přijdeš příští rok, já ti budu vykládat jiné věci o tobě a o tom, co jak vnímáš a co se ti děje, protože astrologie je zvláštně statická v tom, že ty máš jeden horoskop na celý život, ale tím, jako kdyby si s tím jedním horoskopem byla v určitým vězení. Jo? Že tady je jedna interpretace, tu dostaneš hotovo, nazdar. Nemáš nárok na něco jiného. Jo? Ale my z těch situací poradenských už jsme si tohohle všimli, že jsme schopni stejnému člověku v časovém odstupu říkat prostě dvě různé věci. A to je ten výkon té intuice, kterou já ani nejsem schopný si uvědomit nějak, nějak funguju, jo. Ale když si na to zavedla řeč, tak ti to s tímhle způsobem zkouším potvrdit, nebo asi sám sobě, že to tak je prostě.
A jak se ten pan Ryba teda poradil s horoskopama totožnýma těch dvojčat, když vlastně každé bylo charakterově jiné? Já totiž shodou okolností vím, že se velmi často stává, že dvojčata mají opačný charaktery a často jsem to i vypozorovala ve svém životě a je to zvláštní. A čím jsou blíž jakoby k sobě narození, tak tím jako protipolnější jsou zvláštní. Já si dovedu představit, že ve jménu toho, aby si nezrcadlili vzájemně, protože to zrcadlení je pro nás velmi náročné na přijetí. Jo? Takže tam proběhla nějaká tichá dohoda, že obsadějí každej jakoby jiný kout té místnosti, jo? Aby se nemačkali v tom středu, kde je málo místa. Ale podívej, jak se s tím vyrovnal doktor Ryba, neumím říct, ale do mě se velice otiskla věta, kterou nám říkal v jezuitském noviciátu blahý paměti Ludwig Armbruster, který přednášel na Tokijské univerzitě Sofia filozofii 40 let a přitom dokázal mluvit velmi jakým civilním jazykem. A Armbruster nám říkal o jiném člověku, o Josefu Marechalovi ze 30. let, prostě zase v Lovani, na filozofii přednášející, který říkal těm posluchačům, že první a jedinou povinností jakéhokoliv filozofa je vyrovnat se s celou skutečností. Já si to oblíbil tohle, protože my máme tendenci jet v nějakých představách a ty představy teď jakoby rvát na cokoliv, v podstatě jako výraz naší nejistoty a našeho tušení, že ono to ve skutečnosti takhle nefunguje, ale získávat to potvrzení, že to, co si myslím, že by to teda mohlo trvat třeba ještě příští měsíc. A mnohem jednodušší je na věci jenom koukat a prostě přiznávat, že to je takhle prostě. Co s tím chceš dělat, tak to je. A je to přístup, který i v rámci, myslím, jakýho poradenství je nesmírně výhodný, protože lidé za tebou přicházejí s jejich situacemi. Teď oni ty situace bývají v mnohem podobné tvým vlastním situacím, protože to je projev lásky ve smíru k tobě, že ti posílá lidi, kteří řeší to samé, co ty, někdy o měsíc později, někdy o měsíc dřív, že jo? A pokud ty jsi to řešila o měsíc dřív, tak jsi chytrá jak rádio, že jo? Pokud. Ale co chci říct, že v okamžiku, kdy my tam pouštíme hodnotící soudy a různý a priorní představy, jakože nevěra je špatně, nebo věrnost je špatně, nebo vydělávat peníze je špatně, nebo nevydělávat peníze špatně. Prostě jakýkoliv z těchto našich bloků, když my klientovi tam začneme pouštět, tak to celý zbortíme, tu situaci a tu konzultaci, že jo. A ten klient tam může k tobě mít úctu, že seš nějaká autorita nebo něco, ale vevnitř to jeho podvědomí stejně vyhodnotí, že aha, tak mám smůlu, tady se nic nedovím. Jo, protože úkolem astrologa je prostě na to koukat, kdo ten člověk jak žije, tak to přijmout. Tak je to správně pro něj, jo? Mm-hmm. Byť je to jenom vývojová etapa nějaká, jo? Ale to, že to prostě přijmeš, že ano, on tuhle zkušenost potřebuje, to je ta nejlepší zkušenost, kterou mohl dostat. Ano, tyhle podmínky života jsou ty nejlepší podmínky pro jeho vývoj, že má tři exekuce, nevadí, toho dovede tam, kam má, a tak dále, jako v klidu, jo? Tak tohle i vytváří určitou důvěru, jo, ze strany toho klienta k tobě. Teď lidi mají tendenci se obviňovat, víte, a
Já jsem hrozný člověk, já jsem si to v životě všechno prostě pokakal a ty ženy jsem zklamal a já nevím co, a ne, v klidu, prostě to byly jejich lekce, oni to potřebovali, člověče, jako nechte na hlavě a tak dále, jo. Co ty ten moment, když prožíváš různý situace, někdy nesmírně náročný, když si říkáš, nesoudím, nemá to smysl soudit, každý tu svý lekce potřebuje, co se v tobě děje uvnitř? I když třeba se člověk snaží nesoudit, máš někdy i jako velký soucítění s tím člověkem, nebo velkou lítost, nebo... Ty mě, jakmile tam by nabíhala lítost, tak jsem schopen si tam zároveň dát upozornění, že to je můj vlastní soucit se sebou sama. Jo, že ten člověk mě upozorňuje jenom na moji vlastní sebelítost. Jo, když ta situace je sebehorší, tak... Ty člověče, ke mně už tyhle lidi nechodějí, co jsou v sebehorších situacích. Asi i proto, že já je nechci. Nemusím řešit všechno. A z hlediska nějakých jakoby energetických nastavení se to děje i tak, že těm lidem, kteří jsou v těch sebehorších situacích, já ani nezvednu telefon a ani z toho nevšimnu, že jsem ho nezvedl, jo. A ten mail přehlídnu a... Hele, nás je hodně tady astrologů a není nutný, abych stahoval všechno na sebe, že jo. No. Může to vypadat jak jako prožíval dřív? Moje pohodlnost, že nechci řešit těžké věci. No, tak to já si to přiznám, já nechci řešit těžké věci. Stejně mě dohánějí, protože stejně to, co řeším, mi přinášejí i lidé jako zrcadlo, že jo. No, jak jsem to řešil, to víš, že jsem tam měl potřebu je zachraňovat a tak jim to všechno vysvětlit. A dát jim pro jistotu ještě 5 dalších rad, kdyby tahle rada náhodou nebyla ta pravá ořechová, že jo. A lidi odcházejí nadšený, plácají mě po zádech a sedím zhroucený. A... Jo, dobrý, díky, jasně. Jo, to je autodestruktivní přístup, kdy ty přicházíš o energii a je otázka, koho vlastně přesvědčuješ, jestli je nebo sebe, že jo. Tak jim to určitě hodně pomohlo. To je otázka, nevím. Možná, spíš, to je možná ne. Spíš je to relativní, viď? Hele, za to nechci, ani nemůžu přebírat odpovědnost, jestli jim to pomohlo. Co já vím, jestli jim to pomohlo. A teď mi řekni, co to by dala osobně astrologie? Nebo co ti dává nejvíc pro tebe osobně? Ty, v současné době už se to celé posouvá do těch poloh, kdy... Prosím tě, mě vždycky zajímala bolest. Vždycky mě zajímalo utrpení. Co to je, kde se to bere? Co to má do háje znamenat? A teď je březen 2013. Kamarádka nám s Kristýnou zprostředkovala knížku jistý Lizy Barbeau, což je v kanadském Quebecu psychoterapeutka, který tady vycházely knížky u eugeniky už před 10 lety. Tahle knížka jmenovitě se jmenuje Uzdrav svá vnitřní zranění. Není to k mání, už akorát na ulož to snad. A co chci říct, já si myslím, že v rámci astrologie přímo už 5-10 let jakoby nevyvíjím nic nebo nějak nerozvíjím. Protože to tam je, už je, jakoby, jo. Ale tím, že žiju s Kristýnou, která jako terapeutka stále rozvíjí ten přístup ke klientovi ve snaze pochopit a najít stále jakoby jednodušší přístupy, jak to pojmenovat i pro toho člověka přijatelně, protože tím pojmenováním se ten problém rozpouští. Samotný pojmenování, když to trefíš, tak způsobuje, prostě přináší úlevu. Jo? Tak
to, co si myslím, že dělám posledních 5-10 let, že nacházím jakoby styčný body mezi horoskopem a psychoterapeutickými poznatky. A co se mi líbí, to mi dělá, uspokojení mi to přináší. Jo. Příklad. Lisa Barbol popisuje, že je jakoby lze naše utrpení lidský rozdělit v jádru do 5 škatulek. Na to můžeme, nemusíme, ale zkusme to přijmout pro začátek. Lze z toho potom získat užitek, když to přijme člověk, že by na tom mohlo něco být. První kategorie je pocit odmítnutí. Jo? A mě baví hledat sám na sobě, jak já to s tím odmítnutím mám, jak to mají mý rodiče, jak to mají mý děti, jak to má Kristýna, a pozorovat, s čím to v tom horoskopu koresponduje. Jo? Až na to, že já tím ale zjišťuju, že těch rovin, na kterých ono toto může fungovat, je velmi mnoho, nebo těch projevů v horoskopu, jo? Protože, hele, když tak vemeš, tak on, horoskop je obrovský zjednodušení, obrovská redukce, protože máš nějakých 10 planet ve 12 znameních, ve 12 domech, ono to teda generuje nekonečnou kombinaci těch jednotlivých horoskopů. Žádný horoskop se ti nikdy nezopakuje. To je jak s duhovkou, to je jak s otiskama prstů. Jo? Ale přesto prostě celou tu komplexnost, jemnost, nepřebernost a Bůh ví, kolik těch čaker vlastně máme a nahoru a duchovní roviny, ten horoskop to nemůže úplně kompletně obsáhnout, protože je něco jako Lego. Prostě základní stavební prvky, nějaký kameny. Jo? A proč o tom mluvím? Protože tahle práce, zdá se mi, že zatím ještě nebyla vykonána, nebo možná byla, já o tom nevím, protože taky nevím všechno a nečtu. Ale v okamžiku, kdy ty nacítíš podle horoskopu, jakože není nutné to nacítit podle horoskopu, no to lze poznat na člověku i podle vizáže, tak jak ta Lisa Barbol to učí, jo, tak ty můžeš rozkrýt v podstatě hned na začátku, co člověk řeší a co je pro něj řešením. Jo? Protože lítat v pocitu odmítnutí vede člověka do únikové reakce. Jo? Jsem odmítnutý a tak nejlepší bude, když rychle vypadnu. Opustím rodiče, opustím partnera, opustím děti, přijdu o zaměstnání, pro jistotu nebudu ani nikde bydlet, a tak dále. Jo? To je reakce na pocit odmítnutí. Jo? A druhá škatulka je pocit opuštění, který zní velmi podobně, ale není to totéž. Třetí škatulka je bolest vyplývající z ponížení. Čtvrtá a pátá škatulka jsou křivda a zrada. Jo? A já sice jsem astrolog, ale než lidem říkat, víte, vy máte tuhle planetu v tomhle domě a víte, co to znamená, mně se momentálně, nebo v těch posledních 50 let, víc jakoby líbí povídat si o tom, co je to utrpení, který vás takhle jakoby zžírá a že se dá zastavit, že to takhle nemusí být, že to je v podstatě jenom chybná interpretace. Jo, no, říká, spousta lidí, říkal to můj táta s oblibou, že nemoc je mylná myšlenka. A mylná myšlenka je nemoc. Jo? A v tomhle vidím smysl prostě, o tomhle si povídat. No. Když teda má někdo různý vnitřní bolesti na duši, třeba skrze ztrátu nebo skrze opuštění, odmítnutí, já se ti potom zeptám na to, proč vůbec existuje odmítnutí, co to je to? Co to je za situace? Jednoznačně, to víš, když jo. Proč vlastně odmítáme? Ne. Teď nemusíme odmítat, když to není třeba. Někdy je to děláme třeba, zbytečně. Je to třeba,
v tom, že odmítnutí je nejsilnější pákou, která nás vede k přijetí sebe. Podívej, to, že nás někdo odmítne, za prvé, je to jenom naše vlastní interpretace. Nemůžeme se někomu dovolat, vnímáme to jako odmítnutí. Přijdeme do obchodu, tam visí cedulka, přijdu za 5 minut, stojíš tam 15 minut, nikdo nepřichází, prostě rozjíždí se pocit odmítnutí, že jo. Mohl bych to tady líčit, ale základem je určitý popření, který my na začátku poskytneme sami sobě a se kterým pravděpodobně už přijdeme na svět. Jo? A veškeré okolnosti životní jsou jenom zhmotněním a projevem tohoto našeho nastavení, toho, že jsme uvěřili například ve vlastní bezcennost nebo přijati. Bezmoc. Jo? Tak ti dám situaci. Jo? Narodí se dítě a jeho matka je taková, jaká je, prostě odmítá dávat dětem lásku. A má ten svůj život nevyřešený, prostě pere se sama ze sebou a děti strádají nedostatkem lásky, vlastně. Jak duševní, mateřský, tak třeba i materiální. Ne, průser na celý život, jednoduše. A pak k tobě přijde takový člověk na výklad Promiň, horoskopu. Promiň, nemusí ke mně chodit, máme takovou holčičku doma, máme v pěstounský péči. No. Holčičku, která se narodila dvěma alkoholikům a vyrůstala s bezdomovcem a jedla psí granule prostě. A ta celý život bude řešit odmítnutí? Nebo řeší. V podstatě od rána do večera řeší odmítnutí. A jak jí vysvětlí, že prostě, jak ona za to může, že jí matka jí nedala lásku? Jak se s tím teď má srovnat? Jak se říká, že to je chybný nastavení nějaký? Ona strádá, určitě strádá. Jo, strádá i u nás. A my můžeme dávat prostě první, poslední a ona nemá dost a nikdy nebude mít dost. Tak jak to zařešit? I kdybychom jí nechali celý barák a všechno a přepsali na ní účty a Janičko, vem si to. A pořád jí objímali, pusinkovali. Málo platný. Tak co s takovým, co s takovou situací? Počkej, co s takovou situací? Všimni si... U toho konkrétního člověka, u té holčičky. Tvojí touhy to vyřešit. No jasně. Ale to není tvůj úkol. Ne, ale možná diváky by to zajímalo, protože jsou v podobné situaci. To není tvůj úkol. Já ti rozumím. Stejně jako u téhle naší Janičky 6-letý. Že není váš úkol vyřešit její problém. Naprosto není náš úkol vyřešit její problém. A vy přesto jste si ji vzali, abyste jí pomohli vyřešit její problém. No my jsme si ji vzali, protože jsme ji chtěli. No to je vědomá... To je vědomý text, který tam běží, ale podle mě je to jinak. Jo. To neskoušej. Poslyš, zkouším to na tebe, no. Určitě jste jí chtěli pomoci, že jste si nezajistili dlouho chvíli. Určitě tam byl prvek spasitelství, určitě tam byla ta tendence přebírat zodpovědnost za témata, které nejsou naše. Určitě v tom byl i únik od sebe sama, tím, že tady budeme teď někoho zachraňovat a přitom potřebujeme zachránit sami sebe, ale fajn, mezi tím proběhly 3 roky, tohle všechno jsme byli to si nějakým způsobem uvědomit a hele, naše malá Jana vyloženě vytváří situace, jak na běžícím pásu, abychom ji odmítnuli. Rozumím. Jo. Ona jede v tom teď programu. Jako vidíme, že bude růst, bude do puberty a bude vytvářet situace, aby chlapi vyloženě prostě nakopali prdel, aby zbyli, aby ponížili. To vidíš už na dítěti, že ty mechanismy tam jsou. Jo? A ono bohatě postačuje, pokud na tu její hru nepřistoupíme. Jo? Protože vidíš, jak ona vytváří situace, které tě v podstatě nutí, abys to odmítnutí zopakovala. Abys si s ní hrala ty hry na to odmítnutí. A já na to reaguju tak, že jí nechám to hrát. Na ní koukám a to stačí.
Jo, jsou situace v podstatě od rána do večera, kdy já se můžu vytočit a taky přepadnout do vzteku a v podstatě násilního chování, že jo. Ale o tom je to, že to víš, že ta hra se tady děje. A už to tvoje uvědomění pomáhá jí v tom, že ty pole jsou propojený, ona nějakým způsobem to chytne, že tudy ta cesta nevede. Jo, ale stejně myslím, že až se osamostatní, tak hle, Bůh ví, co bude, že jo, za nějakých 12 let, ale zatím se mi jeví, že si to téma toho odmítnutí bude potřebovat prožít prostě i s partnerama a vytvářet si všechny ty mechanismy, dělat partnera závislýho na sobě, tím, jak je nesmírně potřebná, aby nikdo odmítnout nemohl. Já možná se projevu jako pěkný bonzák, tady vykládám o děcku, který máme v pěstounské péči, který k tomu nemůže říct ani bů, protože 220 kilometrů daleko. A i kdyby byla tady, jak těžko se může šestiletý dítě nějak mi jako oponovat, ale co když to má nějaký prostě smysl o tom mluvit, jo? Hele. No se to svým způsobem týká nás všech. My všichni si to prožíváme v menší či větší míře. Já jsem kdysi dávno přišla na to, že jediný, protože taky jsem se tím vším procházela, a vlastně s tím způsobem potažmo budeme procházet až do konečného závěru, tak jsem zjistila, že jediným klíčem k vysvobození z toho vězení nějakého vnitřního utrpení je sebeláska. Že neexistuje lepší recept, lepší medicína, než vždycky jít k sobě, do sebe a teď tam očistit, čistit, budovat, prostě učit se sebelásky. Ani ne učit se najít jí tam, oprášit jí, prostě probudit jí. My stejně máme v sobě, všechno máme v sobě. To, co myslíš? Je to přesně tak, jako to říkáš. Teď přijde ale. Jo, pro mě typicky. Já ti všechno odkejvu, ale řeknu ti ale. Jo? Teď jo? Ale. A já tuhle přímočarou cestu neumím. Proč ne? No nevím, proč prostě to neumím. A přitom to vyřešit potřebuju. Já vím, že k té lásce mám dojít, ale těch vrstev a překážek, někdy se říká mentálního bahna, který mě odděluje od té sebelásky, je tam zatím tolik, že já kdybych šel jakoby frontálně proti tomu a říkal si, no mi chybí sebeláska, tak já musím poskytnout, že jo. By to umělý, viď? Já jsem člověk, který zatím potřebuje různý okliky, jak jakoby sám sobě vpadnout do zad. Jo? Myslím, že moje oklika číslo jedna je moje manželství, jo? Kdy se mě ptala, než spustila kamera, že jo? Která nahrává, nevím, to jedno. Co jsem za znamení, jestli nejsem rak, protože o mě si všichni myslejí, že jsem rak, protože jsem se narodil, když měsíc vycházel na ascendentu. A já mám přitom nejsilnější váhy v horoskopu. Jo? A ty říkala, no jasně, váhy to jsou a tak dále. Ale moje téma je, že já se vážu na druhý lidi pozorností. I ta moje profese astrologa je můj druh úniku od sebe sama. Jo, protože já během dne, já nevím, prostě mám jednu konzultaci, druhou mám po Skypeu, dva horoskopy vyložím nějaký do MP3-kovače tím, že někde lítám po poli. A já si na to tak moc zvyknul, a je teď to uznání, že jo, přijdu, ty mi říkáš, dobrý astrolog, že jo, super, že já jsem si tímhle vytvořil to svoje vězení, kdy já nemám prostor se zabývat sám sebou, protože jsem se dokonale obložil možností a i závazkem, protože lidi mi platí předem, až potom já se prostě pouštím do práce, závazkem zabývat se jenom druhýma. Já teď na to koukám, co jsem z toho vytvořil. Jo? Proč o tom mluvím? No, protože ta moje cesta k té sebelásce, mně se zdá, že to je proces, který začal teprve nedávno. Jo? A
cítím se v tom být velice jako začátečníkem, ale možná to může být užitečný v tom, že ti lidé, kteří jsou v tom také začátečníci, takže jim tam můžu poskytnout své pochopení a oni se ve mně budou vidět zase, jo, že... Hele, velmi dobrou zkušenost dělám s afirmacema. Nechci tvrdit, že můžou vyřešit všechno, jo. Ale svou roli v tom procesu sebelásky sehrávali a sehrávají. Četba mi pomáhá nesmírně. Prosím tě, poslední dva roky já ležím v jednoduchý knížce Paul Ferriny, taky už to není k sehnání, tak je to na uložto. Bezpodmínečná láska, kde je mu asi 60, zkušený chlap, bývalej kapucínský řeholník v Novém Mexiku, kde on nádherným způsobem popisuje takzvaný režim obrana-útok, do kterého my máme tendenci upadat, ať už v rámci partnerství nebo civilního jakýhokoliv fungování. A on v téhle knížce, v té bezpodmínečné lásce, nádherně jakoby popisuje a rozebírá, takže se v tom nemůžeš nepoznat. Jo? A naší vlastní nenávist k sobě. Jo? To, jakým způsobem v podstatě všechno, co nás v životě bolí, všechno, co se nám v životě nedaří, všechno, co nám přináší smutek, je projevem a formou našeho trestu. Sebe sama. Trestu, počkat, jakýho trestu? Mm-hmm. Jasně, trestu, protože pod tím trestem se nachází pocit viny. Přesně tak. Jo? Nicméně s tím už se dá pracovat. Protože pocit viny, jo, to se dá rozebrat, kde jsme ho nabrali. Jo, jednak lítali v tom rodiče, si dělám s mojí maminky legraci, kdy mi přijdem na návštěvu, maminka mi říká, zastrč to břicho. Já se leknu a pak se naštvu, co já mám zastrkávat břicho, ty si zastrč tvoje břicho, jo. Jo, jsem zase bonzuju, jo, ale... Ještě znám člověk... jednu větu, narovnej se. Ano, narovnej se, krásně, ale to mi nikdo neříká. Houby, Kristýna mi to říká, narovnej se, ty vidíš, no, tak je, ona se hrbí, že jo. Ale... To je hezky, to jsi řekla hezky, ona se hrbí. Dobrý, no. A hrbíme se kde kdo a vidíme to na druhých. Ale jsem se v tom zamotal teď. Byl jsi u toho... Výchova. Mhm. No, jak bych se v tom nezamotal, v tomhle, tohle je těžký vědomě udržet, protože to je takovej sajrajt, kde to vědomí prostě se ti rychle rozsype, když na to začneš to vědomí svoje soustředit. Jedna věc je výchova. A tam je prima pochopit, že ti rodiče v tom lítali úplně stejně, protože se předává prostě. Stačí, když vidíš, to říkáš tvým vlastním dětem nebo vnoučatům. Říkáš jim to samý, co do tebe rodiče valili. No, hele, já to na sobě pozoruju. Možná jim neříkám to samý, ale ten represivní model, dojezd to jídlo a proč ti to tak trvá, a, že to tam jede. Jo? Druhý zdroj mohutnej je škola, kde my jsme pořád něco nevěděli. To se nedalo vědět v těch knížkách, že jo. A my jsme tam uvěřili tomu, že jsme hloupí. A že se ty věci nemůžeme naučit a že chytrý jsou ty ostatní. A já to pozoruju jenom sám na sobě. Kolikrát během týdne já jsem schopen v určitých situacích do telefonu nebo i při výkladu horoskopu nebo komukoliv říct, ježiš, já jsem blbej, no vidíte. Je to samozřejmost pro mě, ale už tomu začínám dávat pozornost, kdy já nejsem blbý, já jsem chytrý člověk, ale přesto to, všechny ty situace, kdy my jsme něco nezvládali, protože my jsme to ani nemohli zvládat.
chemie, bože můj, jako, jo. Hele, my máme kluka v 7. třídě a my vidíme, co on se učí. A v podstatě já k němu mám velký respekt z toho titulu, že on na to učení kašle. On se do toho nezapojuje. Jo, on nějakým způsobem to má zajímavě vyřešený, kdy si odmítá připouštět, že by tohle měl vědět nebo musel, protože nemá šanci. Protože stejně, ten systém jo. je tak nastavený, že se to... On nechce hrát ty hry, tak jo. No a třetí zdroj máš to, jak se vzájemně hlídáme ve společnosti, že jo. To, jak já se tady kontroluji, jestli učesanej jsem, že jo, a teď... Jestli nemáš to břicho vystrčený. Jestli zase nemám vystrčený břicho. A to jsou situace v podstatě do rána, od rána do večera, kdy my máme tendenci se v něčem kontrolovat, protože někde vzadu v nás je pocit prostě, že nejsme dost dobrý, že děláme věci špatně, že nás někdo odmítne a... A není tohle ta příčina úplně všech problémů, které máme? Lisa Barbo říká, že ano, protože ona říká, že ten pocit odmítnutí je podle jejich zkušeností první ten typ bolesti, do kterého my jsme zpravidla upadli v rámci dětství a růstu jako do prvního. Jo? A na to se potom můžou případně nabalovat ty další, jo? Ale tohle mě baví, o tomhle přemýšlet, o tomhle si povědět. Pře v tom vidím cestu ven. Jo. Z toho vězení. Mě by totiž napadlo jako první u té vaší holčičky, že ji budu učit sebelásky. Když se cítí být odmítána, nemilována, někde na nějaký hluboký úrovni. Ty pošle na prázdniny. Ona je úžasná, všichni chtějí. A to musí být náročný materiál. Modelka malá a takhle. Náročný v tom, že když je to někde hluboko, zakořeněný, tak to trvá, to chce neuvěřitelně moc. Zároveň moc ona je natolik čitelná, že a ty projevy má natolik otevřený, že pro nás zrcadlo jak noha. Jo. Ono se říká, že nebo je určitá škola, která to říká, že děti urychlují vývoj. Mm-hmm. Protože tím, jak oni přebírají ty naše programy a často je ještě vyhrocují. Jo, a pozoruju to na sobě, jo, že třeba to, co řešili moji rodiče i mezi sebou, tak mně se zdá, že mezi sebou a Kristínou, že to řešíme jako pětinásobně. Jo. Vyloženě jako ta objednávka mý vlastní duše, že prostě chci to vyřešit a i napříč tím rodem, jako kdyby se uzavíraly věci, kdy my cítíme, že už to někdo musí ukončit prostě jo. Tenhle příběh zašmodrchaný, jo, dobrý. No. Ona se to vyžaduje si způsobem ta doba. My jsme teď v takovém období, kdy vlastně se to všechno komprimuje, jakoby stěsnává do velmi krátkého času. A ty, co jsou nejdál v té rodině nebo v rodě, tak vlastně jsou jakoby... Ti, kdo přežili až doteď, no. Jo, jsou vyzváni to dokončit. To rodinný vězení. Každá ta rodina, rod má svoji karmu. Ale ty vibrace se určitě zvýšily. No, nesmírně. To, a zrychlily. Na čem my teď lítáme, to tu před 5 rokama ještě nebylo. Jo? Ale zároveň se stejnou, jakoby, kvantitou a kvalitou přicházejí i ty stimuly, které my můžeme brát, jo, používat. Hele, je to jak dlouho? V říjnu? V září, teď nevím. Nám přišel do cesty. My jsme si všimli toho channelingového zdroje Joshua. Jsou naprosto nádherné věci, úžasné věci. U Igora na Gošárně jsme udělali přednášku na tohle téma a přednáška proběhla v prosinci, jo. A teď je březen a Kristýna včera narazila na ten zdroj, který mnozí znají, ale my jsme k tomu teď došli. Esther a Jerry Hicksovi, ten channelingový zdroj Abraham. A teď na to koukáme a vidíme, bože můj, to je úplně jednoduchý, to je úplně krystalicky čistý prostě, jo, takzvaný Abrahamovo učení. A
My jsme si toho teoreticky mohli všimnout před rokem, před dvěma, ale prostě to nás tam nepustilo. Jo? On ten vývoj prostě jde po těch schodech a nám nejde vyskočit najednou na 10. schod, jo? Ale stejně ta rychlost, se kterou přicházejí k nám ty možnosti, to je úžasný. Je to úžasný. A je úžasný, že nás ty energie vedou k tomu sebepoznání, abychom pak rozuměli i tomu vnějšímu světu. A připouštím si tu možnost, že... Já nevím, jak to je doopravdy, jo? Ale víc a víc si připouštím tu možnost, že všechno, co se mi v životě děje, takže to neřídí nějaký energie nebo nějaký oni, nějaký Bůh, čím dál víc si připouštím, že to všechno může řídit moje vlastní duše, jakožto ta božská složka v každém nás, v každém z nás. A tahle interpretace, ona potom dovoluje, abych případně byl ochoten vlastní duši dávat určitou pozornost. Já vím, že to zní jako klišé, ale trapně tu přiznávám, že svý vlastní duši nejsem schopen dávat pozornost. Důvod jsou myšlenky, důvod je to, že je to moje forma jakoby sebeodmítání. Už to, že já se prostě nezastavím, jo? To, že ráno vstanu a jedu prostě až do večera, večer padnu. A ten čas na sebe si odmítám udělat. Jo, to jsou pro mě jasný indikátory toho, že jsem tu duši, svoji vlastní duši jsem ještě nevzal vážně, ještě jsem ji nepřijal. Nechávám ji čekat v podstatě jak bezdomovce na zápraží a tímhle v podstatě říkám, že v tom tématu odmítání lítám taky. Jo? Já tu můžu vykládat, jak v odmítání lítá naše Jana a klienti. A prostě chytré jak rádio, ale vidíš, nakonec já mám tu vlastnost, že nemyslím, já mluvím. Jo, a já až zpětně zjišťuju, co jsem to vlastně řekl. A vidíš, teď jsem v podstatě sám sobě vpadnul do zad, kdy sám sebe jsem jakoby přistihl při tom, že to odmítání je moje primární téma, kdy já neodmítám jako Baudiše, ne, Baudiš se ukáže, neodmítám se jako astrologa, já se nechám pochválit, tady přijdu, že jo, Alžběta mě pozvala, tohle všechno, ale ta duše tam čeká prostě. A mně teď se zdá, že já, abych byl schopen duši dát tu pozornost, že já budu potřebovat sestřelit tu klientskou praxi svoji. Jo, a nechci teď vytvářet jako nějaký tlak objednávek na mě umělej příval peněz tím, že tady budu říkat, že letos s tou prací končím. Já s tou prací letos končím. A mám tam velkou vděčnost vůči všem klientům, vůči všem rozhovorům, vůči všem penězům, který mi přišly, vůči všem učitelům, všem knihám, který mi dali to, co dali. Ale už to stačilo. Jdeme dál. Víš, jak mi to zní? Pověc. Jako kdyby si řekl, já končím s tím, s tou pozemskou možná rodinnou identitou a začnu žít skutečně sám sebe, tu svoji duši. Tak mi to zní? Ono to tam je. No. Je to nerozvinutý, je to neprojevený, ale na úrovni té touhy už je to tam cítit, no. Ty se to vlastně nejdřív musíš od sebe dozvědět, kdo jsi, jak máš, kam chceš jít, kam máš jít. My se přestěhovali na takový nečekaný místo do podhůří Jeseníku, do Šumperka. A jedna věc je, že tam máme klid, že jsme tam separovaní, stejně jako ten Šumperk je prostě v Sudetech a cesta tam vede, takže musíš někde odbočit a jet prostě do kopců. A my tam zjišťujeme, že tam kolem sebe
máme další lidi, kteří přesně v tomhletom směru jsou prostě mnohem dál než já a Kristýna dohromady, jo. Super lekce i pro ego, protože já to rád jako baudíš, jo. Ale máme chlapíka v sousední vesnici v Bludově, o kterým já jsem si dlouho myslel, že hele, ten to má v hlavě teda přemíchaný jako šíleně, to se nedá, jo. A rok mi to trvalo, než jsem zjistil, že to přesně obráceně. Bordel v hlavě mám já, chlap to má skvěle srovnaný. Zdeněk Kotvan reklamu nepotřebuje, protože má diář obsazený na čtvrt roku dopředu, jo. A chodím za Kotvanem a jsem rád, že na mě si dělá čas a ty bláho. A jiná dáma, která by si nepřála, abych o ní takhle mluvil na kameru, Chamuela, tak když je prostě Binec a Paseka, tak my víme, že za ní můžeme přijít a ona nám s velkou láskou a trpělivostí vysvětlí, v čem vlastně lítáme, jo. A už tohle je pro mě, vy se znáte vlastně, tak mi to došlo. Já ji znám super, moc dobře. Super, výborně, ano. I pana Kotvana. Tak. A už tohle jsou pro mě určitý indicie, že ta láska k sobě, ona tam počíná. Jo? Už to, že jsem se přemístil na místo, kde jsou lidé, kteří mi můžou pomoct se sebou. Jo? Vnímám s určitou vděčností jako projev toho, že aha, tak na téhle úrovni jsem tu lásku k sobě už si vytvořil. Jo? To je dobrý začátek. Já tam cítím už i konec. To já neřeším, ale je hezký, že to cítíš, jako, no. Necítíš konec pořadu, tady nemáme končit už náhodou. Co chceš povídat ještě? Nemluvili jsme o tobě teda, ale asi to nemáš nastavení, aby se mluvilo. Nemám, ale... A to je to moje nastavení klientský, víš. Jo, jo. No. Je to zvláštní, ale... Některé věci si procházíme nějaký období a pak máme pocit, že jsme se dostali zase na začátek. A jak ty jsi teď na konci mluvil o svým povozovkách začátku, tak to je jako ten had uroboros, který se vlastně musí kousnout do svého ocasu, do konce svého ocasu, aby tím uzavřel kruh. A tak, jak tak povídáš, tak já tam cítím ten závan toho uzavírání tvýho kruhu a třeba já to dělám bohužel, nebo bohu dík, nevím, často, že předjímám a že tak nějak těch pár kroků dopředu už cítím, co čeká, co tam už visí ve vzduchu. Už tak mi to neříkej. Takže to právě říkat nebudu, no, ale... Ať si to projdu. Ale ten had uroboros už tam jakoby... Já nechci přeskakovat žádný kroky. Já se bojím cokoliv přeskočit. Abych se tam pak nemusel zase vracet, víš, tak jo. Velmi rád si to prostě teď odchodím pěšky a no. Mm-hmm. Není kam spěchat, bože můj, jako vesmír je tady miliardy let, tak kam se spěchat, dobrý. A možná taky už. No, to připomíná situaci, kdy já se loni na podzim natchnul pro to téma té páté dimenze a na bloku jsem psal, co prostě bude pátá dimenze. A žiju s Kristínou, která je saturnská, prostě Saturn na ascendentu, trigon slunce v zemských v znameních. A mi říká, hele miláčku, já vidím, že tě to baví, to je hezký, jako jo, ale víš, já nevím, přemě například tam falíruje, že jako co s tou čtvrtou dimenzí, já, jako aby chodila do nějaký pátý, když mezi tím nebyla čtvrtá, já nevím, jestli je to dobře, nebo co je dobře, ale jenom... A má pravdu? Takovýho. A víš, že má pravdu? Já nevím, jak to je. To mě právě udivuje. Ona totiž ta čtvrtá je málo příjemná, protože všichni tak rádi přeskakují, ale ona je tak potřebná. Když to řeknu úplně primitivně, já ji vnímám tak jako ta čtvrtá je o tom sebepoznání. Zbohatění tohohle světa, kdy těch forem kolem nás a těch vrstev a hladin je ještě mnohem víc, než kolik je ten jednoduchý provozní svět té třetí dimenze. Výborně, výborně. Až na to, že
tím snáze ty se v té čtvrtý můžeš jakoby ztrácet, protože teď poznáváš všechny jako vrstvy a hladiny. A no. Stejně tam máš jako nutný potom východisko tak. Začít zase zjišťovat, bože můj, a já v tom teda jako co, že jo? Tak už to chápeš, proč se lidé nelíbí ta čtvrtá dimenze, protože oni přes sebe nemůžou přejít, aniž by vynechali sebe do té páté, oni musí. Ta čtvrtá je o tom poznání veškerého spektra toho jednoduchého světa, v kterém jsme žili. Ta čtvrtá je ta třetí, to znamená my, ten vnější svět, plus já, ten vnitřní svět. A pátá je už hotovo, vnější plus vnitřní svět, realizace obou dvou světů. No, já tak si myslím, že... Proč lidi tak, no, teď tak rádi přeskakují? Já si myslím, že víš, co říkáš. Z druhé strany, nezlob se, že já ti to ani nepotvrdím, ani nevyvrátím. Ale už to žiješ. Hezky. Já jsem teď v období, kdy já říkám, že nevím. Jasně, pořád. Protože se mi zdá, že věci, které rozumově se mi nedaří vůbec nějak jako chytit. Jo. Že jsou to jenom jak nějaký vločky sněhu ve vzduchoprázdnu, jo, co tak jako si všímám, že něco nějak je. Jo. A jsem jel za tebou jsem ráno, že jo, vystoupil z toho vlaku a šel jsem si dát kafe, prostě síla zvyku, měl jsem tam 20 minut, než mi pojede metro. A zajímavá věc, ten vrchní tam v nějakým tom kafírně na nádraží, který nikdy nemluví, a já mám tendenci mluvit, tak dneska to bylo obráceně. Já neříkal nic, protože jsem měl sluchátka, jela mi tam nějaká déva premal do uší. A on mi povídal sám od sebe, víte, není každý den sluníčko, víte, já tuhle práci se učil v Anglii, ale to bylo něco jiného. Já na to koukal, bože můj, tenhle člověk nikdy nemluvil. A najednou mi, já o něm, vždycky jsem chtěl ten kontakt s ním navázat. A najednou on ho navazuje se mnou sám od sebe. Jo? Hele, já si připadám, že nic nevím, ale asi je to i můj jakoby záměrnej postoj na to, abych se nepatlal v těch myšlenkách, abych měl prostor na to sledovat tyhle signály, jo? Protože ten chlapík mi v podstatě dal najevo, že já se tady roky snažím nějak ho s něčím oslovit. Nic vůbec, stěna. Dneska poprvé jsem se nesnažil vůbec o nic. A on by mi klidně tam celý životopis odvyprávěl, jo. A já jsem to tam vnímal jako signál, že stejně tak s tím mým příchodem k tobě nic nemám vymýšlet, nebo snažit, nebo co tu řeknu prostě, jo. Ono se jo, nechá to na tobě. Já bych to možná chtěla uzavřít s tím, nebo ráda bych to uzavřela tou cestou k sobě. Tou prací na sobě, tím sebepoznáním. Protože když jsme se předtím bavili o vězení, ta ještě před kamerou. Se jmenuje Cesty za světlem, říkám. Ne, k sobě. Máš to k cesty k sobě, no, jo? Super. No, máš dobrý, což je to samý skoro, jo, hele, za vnitřním světlem. A ty se tak krásně mluvila ty svý duši, která na to tolik čeká. A už se těší. Tak ty dokonce rozjíždíš i projekt. Jsme se o tom před chvilkou, ještě na kamery a před chvilkou bavili. Sebepoznávací věc. No. Takže ty tu čtyřku stejně tady dáváš, hele. Asi jo. No. Prosím tě, já tu astrologii přemýšlím, jak se z ní vyzout, aby ona se dělala jakoby sama. Takže stavíme s kolegou webovku, kde uměnivztahu.cz, kde lidé budou dostávat videa, které se týkají právě mezilidské rovnováhy, manželského fungování, partnerského soužití. A v podstatě to, co my jsme si tady řekli, nevím, kolik času uplynulo, tak trochu z toho jakoby rozebrat na témata, aby to bylo jakoby s nás uchopitelné. Součástí toho bude, aby člověk dostal z takového jakoby automatu astrologického určitý základní informace ke svému vztahu. Jo? Že zadáš svoje datum, datum druhého člověka, a ono ti to řekne, hele, vy asi
rámcově řešíte to a to. Jako partnerská konstelace. Jo. Velmi jako jednoduše. Jasně. A do třetice my jsme zvyklí na astrologické předpovědi a já jsem teď zjistil, že mě ze všeho nejvíc baví psát předpovědi na téma mezilidského fungování a toho, co se děje v partnerstvích. Jo? Já, jak mám ty váhy hodně exponovaný a tu lunu ve vahách na ascendentu, tak pro mě je nesmírně důležitý vnímat, co se děje mezi mnou a mojí ženou. A vidím, že ta astrologie k tomu prostě má co říct, jo? Že jsou konstelace, kdy my jdeme do spěchu, ale ten spěch generuje nespokojenost, nespokojenost generuje útočnost, útočnost generuje režim obrany, prostě, jo. Ale tohle se dá uchopit. Jo, jakmile ta informace ti tam přijde, že tohle je určitá vlna, kterou my teď procházíme v těchto dnech jako drobným testem, jak se k tomu postavíme, tak jo. Najednou tam máš takový jakoby aha, jo, a nerozloukáš ty hlavu o zeď, jo. Máme tam ještě něco vymyšleného, asi tam budeme vymýšlet pořád dál, ale to je věc, která teď mi dělá jakoby radost a mám dojem, že v příštích letech v tomhle budu prostě se realizovat. No. A to nabízíte komukoliv, dokoliv se to může opatřit, ať je znalý astrologie nebo je vůbec začátečník. Je to stavěný tak, aby člověk nemusel mít o astrologii vůbec žádný povědomí. Úžasný. Hele, budeme to mít postavený tak, jako dneska většina těch věcí, že něco je zadarmo a něco je placený, ale počítáme s tím, že i to, že lidé to komentují a sdílejí svoje zkušenosti a i tohle je věc, která může přinášet ohromný obohacení. To máš jako s Facebookem, ty něco napíšeš, ale sekundárně tam běží obrovská jakoby možnost diskus toho, co lidé mezi sebou prostě reagují. No. Čili to takový manuál pro práci na sobě a na vztahu. Dá se říci, ano. Kdyby si řekl jen tak houšť. Alžběto, tobě už se to povedlo mimochodem. Jo. Ale... Takže... Tak jenom jsem a zprostředkovávám a to už na lidech. Já taky jenom jsem a zprostředkovávám, buď v klidu. To někoho je něco, co tě ještě napadá, co by si chtělo lidem sdělit, předat, než to ukončíme? Já nechci nikomu něco předat. Ani sdělit. Říkáš, už jsi sdělil hodně, můžeme to ukončit. To zaznělo hodně. Mm-hmm. Alžběto, děkuju. Jsi umožnila něco zase, šikovná jsi. Bylo mi s tebou moc dobře tady. Vzájemný, my se máme rádi, viď? Tak jo? Tak. Děkujeme. Taky.